Čau, já jsem Markville, já vás vítám u dalšího videa z Gilgisru a dneska si dáme další The Daily Challenge, tady The Daily Challenge, doufám, že dneska dám aspoň teda 20 táců, že to nebude jako včera. Ok, tohle by mohlo být v pohodě, protože to by nějaký Chorvatsko, Maďarsko, něco takového. Ok. Jo. Utca je maďarský ulice, to je fakt asi jako jediný slovo, který v maďarštině znám, jo, takže... Jako dřív jsem jí jako věděl aspoň pozdravě, ale to už jsem zapomněl. Jo, samozřejmě tady je holy pole, teď tady jako zjistit, že... že jakoby... Teď to je, musíme jí vyjet. Vyjet a třeba jako najít odbočku na nějaký velký město, ale jelikož je tady i Lidl a to, tak to určitě je něco většího. Takže tady by i mohla být nějaká dálnice a to, takže... Tady si myslím, že to najdu. Ale už jsou samozřejmě jenom 2 minuty, ale... to nějak najdem, jak to nějak. Počkej, tamhle by mohl být nějaký cirkus, tam určitě budou psát na plakátu město, čekej. Jo, a pak samozřejmě Magyar, to je německý, to je maďarský, Maďarsko, že jo. Hej, proč to tady nepíšou? Tak já nevím, hochu, ale... Ježíš, čeget, okej. Ale jinak já už jsem na napisce Magyar nemzet kozy, už jsem jakože narazil v Maďarsku fakt milionkrát, takže fakt asi, když dělali to Street View, tak fakt prostě on zrovna cestoval jako v Maďarsku, takže je tam jako v hodně městech, no. Ok, dáme to někam na kraj z Čegedu možná. A pojďme se jako podívat, jestli je tady někde Lidl nebo... Tam ta šelka. Spíš sem bych to dal upřímně. Já už si nepamatuju, co to bylo za obchod. Jo, tak to bylo dost v centru teda, no. Tak jo. Ale nice, takže. Tohle bude taky asi v pohodě, tady snad něco najdeme, ježiš, ale to je asi v Mexiko, že jo. Ne, tak je to v Peru, takže to má asi teoreticky. Hej, co to je za hrozný Street View? To je fakt šílený Street View, to je hrozný. Já si vůbec jako nejsem jistý, jestli je tady to jako Lima. Úplně se mě to nezdá, jo? Ale oni ty města v Jižní Americe jsou úplně všude stejný. Když zase takovýhle veliký chrám a to asi je. To asi je, ale těžko povedať, jakože naozaj těžko povedať. To bych chtělo najít more. Víš co, protože Peru je primorské město, čiže by se to naozaj hodilo. Ale já more nemůžem najít. Což mě je dobré. Můžeme zazumovat. Tam jsou už nějaké hory a kopce, čiže to není moc dobré. Dám se zpátky na start a půjdem do
jiných ulic, do jiných směrů města, částí města. Toto by mohla být Lima, ale může to být i Cusco. Pona je tam, myslím, takže Pona je tady, ne. Puno, Juliaca, to taky může být ještě, čiže... No, já dám Lima, ale spíš jsem blbě. Arequipa, to tam možná bylo někdy napísané, ale... Už jdu do češtiny. OK, tak to by měla být i indonéština. Doufám, že nejsem retard. Doufám, že jako poznám indonéštinu, mělo by tomu tak... Filipinas, tak ne? Tak to je nějaká... Tagalogština, či něco také. Jo, no, tak tady asi teda... Nenajdem nic, bych si i jako myslel, ale... Je to jako zajímavý, docela město, Street View, místo a to, ale... No jo, dejme... Já tam jakože Manila, takže to bude asi někde jako u Manily, takže to tam prostě šoupnem. Nice. Bylo to víc, ještě víc v Manile. A tak teď jsme na Sri Lance. Jo. Jsme na Sri Lance, protože vlastně mají tady vlastně ty si bílo, ta bílo-černý vlastně podstavce, sloupy na značky, jo. Což je v Malajzii, ale v Malajzii, píšou latinkou nebo nějakou čínštinou, něčím takovým. Jo, takže a ty jo, vlastně teď ty znaky jsou srilanský, takže jsme na Sri Lance. Právě si můžete na Sri Lance občas setkat s autem a občas bez auta. Ne? A jsou tady samozřejmě rikši, což rikši jsou na Sri Lance dost, jo, takže to jenom takovýhle rady, bohužel já čísla neumím. Já jsem se ty telefonní čísla nikdy neučil, prostě, jako, ale ono se to učí spíš u velikých státech, jo, protože je to, když to začíná 07, tak je to jich, když 02, tak střed, já nevím, a prostě takhle, tak se to pak dělá jakoby číslami, jo, ale jo, a žlutý SPZky na Sjance taky můžou občas být. OK, tak jo, vůbec jako nevím kde, tak dáme prostě střed. OK. Úplně dole a jsme opět, jo, vlastně Berhenty je malajský stop asi, jo. Jo, a právě tady jsou ty černobílý ukazat, jo. A jo, v Malajzii jsou vlastně dost věřící, takže já si předpokládám, že tam arabština tak věří islám, nebo jo, takže tam právě má jako já. Si myslím, že malajština upřímně neexistuje, jo. Malajsie i jazyky. Jo, tak je. Jo, ale vlastně mluví tam i podle mě na Borneu třeba indonésky, právě píšu nějak právě i arabsky, čínsky. Normálně bych řekl, že angličtina tam nebude problém, jo, takže opravdu asi jako v Malajzii, co se týče jazyků, asi není problém. Teď jenom zjistit, jestli je to samozřejmě mainland, nebo ne, jo. Dá se to nějak, jo, a
Tady máte teda čínský znak, jo, takže opravdu jsem vám ukázal všechny řeči, co v Malajzii jsou. No jo, ono to nějak jde poznat, jenomže já jsem na to bude marný, možná, že teď ty žluto-modrý obrubníky jsou v nějaký tejsi části. A to je opravdu věc, kterou jsem si já nikdy neštudoval. Ale zdá se mi, že ta arabština je v mainlandu, takže tam je mainland. Někam k moři sem. OK, díky bohu. OK, nice, 21 tisíc, možná, že je to úplně maximum. Kdy mi to neposlalo to Peru, tak je to fakt nádherný skore. Takže teďka jdeme na Classic znova, the Daily Change a jo, mám úplně nejvíc ze všech dnů. Tady jsem bohužel jeden vynechal, no, jsem retard. No, tak jo, mějte se fajn a u dalších videa zase, čau.